Já bych přišel k tomu, co nás vlastně dneska čeká. Dneska nás čeká 60-minutový kurz na téma zeměpisů. Ten čas si myslím, že je takový orientační, jak nám to prostě vyjde, záleží na vás, jak se budete třeba ptát těm aplikacím. Já si myslím, že mám možná o něco víc nachystané přípravy, ale někdy prostě to vezmu tak nějak trošku z rychlíku, takže můžete mě klidně brzdit, kdyby to bylo moc rychlý a kdybych prostě to měl rychle za sebou. Ale myslím si, že jsem toho nachystal poměrně hodně, takže možná bychom to i mohli malinko přesáhnout. No a já bych vám rád představil vlastně některé ty aplikace, které jsou online zdarma k dispozici, to využití. Práce se žáky v hodinách, náměty na samostatné úkoly, zdroje pro přípravu učitelů. Vzhledem k tomu, že ten seminář je takhle krátký, tak se přiznám, že jsem to spíš vzal jako takový jako průřez toho, jaké ty aplikace existují, když představím spíše více a to konkrétní aplikace, ten konkrétní námět na tu výuku možná bude spíš na vás říct si, k čemu bych já to využil a tak dále a tak dále. Takže spíš to bude opravdu takový přehled těch aplikací. A v druhé části bychom se věnovali Excelu, nás čeká vlastně tvorba kartogramu nebo nějakých těch interaktivních 3D online map. To, co tady budu představovat, je všechno online a je to všechno zdarma, aspoň teda v tom základním balíku. Pokud byste chtěli potom nějaké pokročilejší funkce, dají se velmi často koupit nějaké ty placené licence, ale jak říkám, dostupné, to je opravdu problému. Tak, no a v té druhé části máme teda téma toho Excelu, ukážeme si vlastně, jak se nám vytvářet ty mapy, kartogramy, 3D vlastně interaktivní mapy a tam bude potřeba, abyste vlastně to mohli vyzkoušet a Microsoft Office 365, případně by to měly mohly být Office 2019 a tam by to mělo jít taky, u těch starších verzí může být trošku problém. Každopádně uvidíte, co vlastně ty nové verze Office umí. A pokud byste vám to nepodařilo rozběhnout vlastně v ofisech, tak alternativně je možné některé z těch věcí zkusit si vlastně v Google tabulkách.